Zdravím vás, milí přátelé. Vítejte na kanále Dědy Oliho. Vánoce se kvapem přiblížily. Já bych vám chtěl poděkovat za vaši neuvěřitelnou podporu. Díky vám můžu dělat to, co mám rád, a sdílet s vámi mé zážitky a zábavu. Přeji vám krásné a pokojné Vánoce, plné radosti, lásky a společného času s vašimi blízkými. Nezapomeňte si užít chvíle klidu, vzpomínek na uplynulé období roku. Doufám, že ten budoucí čas bude jen a jen pozitivní. Každopádně se můžete těšit na nová videa a příspěvky, které pro vás připravuji. Děkuji vám znovu za podporu a přeji vám všecko nejlepší. Dnes to bude druhý díl mé kapří trilogie Tradiční rybí polévka. Použijeme na ní ten zbytek ryby, který nám zůstal, když jsme si oddělili to fantastický čistý maso, a uděláme si z toho zase velmi chutnou záležitost, která by neměla chybět na štědrovečerním stole. Uděláme to tak, aby to mohl jíst každý, protože taková ta rybí, řekněme, zvláštní chuť nebo takový ten zápach z té ryby ne každý musí, ale pokud ji uděláte podle mne, tak uvidíte, že to bude jíst téměř každý. No, nebudeme to zdržovat, budeme na to a samozřejmě budu vděčný, když si dáte odběr, zvoneček si zapněte, ať vám nic neuteče. No a pokud se vám moje videa líbí, dejte palec nahoru. Jdeme na to. Zdraví Děda Oli. A jdeme si založit ten vývar, přátelé. Takže máme tady všechno to kapří masičko, hlavu, skelet a kousek toho pupíku, co tam bylo. Pak potřebuju, jako vždycky, kořenovou zeleninu. Mám tady všechny možné věci, ale co mě dneska zaujalo, přátelé, mám tady mrkvovýho trola. Koukejte, ty očička, nosánek, to tam bude velmi dobrý. Kousek česneku, tu cibuli, abych nezapomněl, zase malou cibulku a nechávám tam tu poslední šlupku na tom. Ona tam zase udělá takovou dobrou chuť, kousek porku, jak už jsem říkal, mrkvičku, petržel a celer. To je všechno. No a pak už budu potřebovat jenom ty jikry, co mi zbyly. Takže ty tam ale přijdou, až budeme vařit. Tu polívku samotnou, teďka děláme jenom vývar. Pyramidku na vývar. Máslo. Sůl. Zatím ji tam dám jenom 2 lžičky do toho vývaru, ale pak budeme ještě dochucovat. A jako poslední ingredience je pšeničná krupice. Tak, zase na závěr budete mít celý recept. A založíme si ten vývar. Já, milí přátelé, budu používat pomaláč zase, protože tam ten vývar je samozřejmě úplně nejlepší. Ale vy si to můžete normálně uvařit v hrnci. To znamená, že budete ho dělat zhruba asi hodinu, to maso bude raz, dva hotový. No a v podstatě já ho budu dělat 3 hodinky na háj. Takže nacpu tam masíčko. Pak tam dám tu kořenovku. Naskládám to hezky tam. Rolíka.
No a nechal jsem si ještě mrkev a pórek a ten tam budem dávat až na konec. No a to je všechno. Natočím tam vodu, dám to na 3 hodiny na háj. Pokud si to budete dělat v normálním hrnci, tak si tam budete vařit prostě pouze hodinu. No a poslední ingredience, 2 lžičky soli a pyramidka. Sejdeme se za chviličku, až to budeme mít u varu. Vývar máme krásně hotový. Zase nádherná černá polívka, super. Tak a co budeme potřebovat dál, milí přátelé? Mohli byste použít samozřejmě tu zeleninu, která už je v tom vývaru, ale ona je vyvařená, je taková mdla a babička do toho dává potom čerstvou, uvidíme, jak se upraví. Takže tady máme takovou krásnou sváteční mrkvičku. Potom budeme potřebovat ten pórek a petrželku. Pak už jenom drcený kmín. Tady mám tu hrubou krupici a máslo. To je v podstatě všechno, co na to budeme potřebovat. Vývar si teďka přeleju do hrnce, předsedím ho a všechno to masíčko vyvařený oberu. Vyberu z toho takový ty pěkný kousky a ty si pak dáme do polévky. Milí přátelé, jdeme dovařit tu naši vynikající vánoční rybí polévku, ale samozřejmě můžete si ji vařit i přes rok. Pokud máte doma rybáře, dělejte mu fantastickou polívku. Takže ohřál jsem si ten předsezený vývar. Dávejte opravdu bacha, aby tam nezůstaly žádné kostičky v tom. No a v podstatě teďka si na pánvi připravíme ty ostatní věci. Rozehřál jsem si pánev a tak jak je teploučka, tak jsem si ji stáhnul na mírný plamen, na 2 jenom. Rozehřuju si tam trošku másla. A jako první si osmažím mrkvičku. Opravdu na mírném plameni uvalím to másličku a na tu mrkev přijde drcený kmín. Mám ho, řekněme, asi lžičku. Tak teďka to budu 2-3 minutky smažit. Ale opravdu na mírňoučkým ohýnku. Stane se to, že ta mrkvička krásně změkne, povolí. Druhou mrkvičku jsem nějaký 3, 4, 5 minutek jen tak opravdu na mírným plameni. Kromě jiného se tím smažením uvolní z té mrkve beta-karoten, který se váže vlastně v podstatě na ten tuk. Takže se nám uvolní ty zdravé látky do té naší polévky. Tak mám osmaženo a šup s tím do polívky. Výborně. Přidám si další máslo. To si znovu roztopím. Pořád, přátelé, jedu na ten nízký stupeň, abych to, já to potřebuji v podstatě jenom jakoby lehonce osmahnout, ale nechci to spálit. Tak a teď si do toho roztopeného másla nasypu krupici.
No se nám tam krásně vsákne a prostě to osmažím, ono to skoro bude taková jakoby jížka. Tak a jenom zase 2-3 minutky to pohoním po té pánvi. No nám to zase v podstatě ty krupky rozvolní. Je tady naše kámoška, má zalepený oko. Milí přátelé, dejte si při tom smažení na čas, opravdu to dělejte pomaličku. Samozřejmě, kdybyste to vypálili na vyšší stupeň, tak je to raz, dva hotový, ale opravdu by tam hrozilo to nebezpečí, že to připálíte, to by nebylo úplně dobrý. Někdo do té polévky v podstatě jakoby nechá ty krupky úplně až zhnědnout, jo, ale my vaříme opravdu pěknou bílou kapří. V našem případě teďka vánoční polévku. A asi po 4 minutách mám takhle lehce osmažíno a šup s tím do polévky. Pěkně to promícháme. A ta polévka bude mít takovou krásnou, jakoby do krémova, hezkou světlou barvu. Tak. A přijde tam to naše krásné kapří masíčko. A míchám, vidíte, jak mi to jen tak bublá lehonce. No a budu to teďka 15 minut, 10 až 15 minut to budu jen tak lehonce provařovat. Často míchnu. Zase nějaký 3-4 minutky se mi to vařilo a přidám tam pórek. A zase ho takhle hezky míchám. Tak a teďka už to nechám hezky na pomaličku nějakých dalších 10 minut vařit. A je tu samotný závěr naší polévky. Krásně se mi provařila, získala takovou krémovou konzistenci a přesně to je ta ona barva. Tak a na posledních 2 minuty vaření tam přidám ty jikry. Ono to je v takových, jakoby řekněme, páskách, jo, ty jikry. Takže jsou potřeba trošičku pokrájet. Teď je tam vrhnu a pořádně je potřeba je rozmíchat. Takže teď budu intenzivně míchat jikry. Další 2 minuty to budu provářet. Milí přátelé, je tu samotný závěr. Polévku máme dovařenou. A pokud jste dokoukali až sem, tak vám ukážu jedno tajemství, který nedám ani do toho seznamu těch ingrediencí. Muškátový oříšek. 3krát si tam strouhnu. Někdo ho nemusí, ale udělá to tam zase fantastickou chuť. Pokud ho nemáte rádi, tak si ho tam nedávejte. Tak, můžu to tady vypnout a teď už do té horké polívky přijde jenom petržel. Naše nádherná, krémová, sváteční, vánoční rybí polévka do pána.
úžasný. Tak, ochutnám to. Teď je čas samozřejmě podle toho, jak máte rádi, si přisolit, dochutit, ale myslím si, že to nebude potřeba. No jo, jako od maminky. Fantastická. Takže přátelé, další díl máme za sebou. Dobrou chuť přeju a sejdeme se u dalšího dílu. Sluníčko,